Ask FM s Valdou. Nazdar zoufalí Honimírové, takže tu máme další teplý díl, jdeme na otázky. Co tě děsí? Nízká sledovanost. Tvůj nejoblíbenější porn web? www.tvojemama.cz. Ještě taky třeba www.detiakonie.cz. Máš přítelkyni? Ještě jsem moc malý na to, abych trpěl. Blondýny nebo brunety? No tak mě osobně nezáleží, jakou má holka barva vlasů. Hlavně, že mi pomůže rozšířit moji nadřazenou rasu. Máš nějakou starší fotku z doby, když jsi byl ještě špekatej? Ukaž ve videu. To by si byl jediný youtuber, od koho bych si koupil tričko. Kdy budou? No tak můžeš si ho objednat na našem shopu. A vzhledem k tomu, že jsi tisící zákazník, tak dostaneš od nás takovejhle bonus. Je tvoje. Utíkáš před policajtama? Jasný vole, jak myslíš, že jsem zhubnul? Stavíš ráno stan? Ne, od toho mám lidi. Co je největší blav, co jsi v životě snědl? Snídaně tvojí mámy. Je mizerná kuchařka, opravdu. Ty máš takovej suprovej vyrovnaný hlas. Dá se naučit, nebo ho máš od narození? To víš, vzal jsem si pár lekcí od Leo Beránka a chodil jsem s ním pravidelně na kurz rétoriky. Možná ti někdy zarepuju. Jaký typ sexu preferuješ? Určitě se ženou, s živou ženskou, ale počítaj se špagety ve chňapce? Nejlepší youtuber podle tebe, koukáš na něj. Povedz, Skor, Ocean, Čučorietka, Prijatel a povedz samotné L, O. Slovenština je jinak hezký jazyk. Kolik švestek vyprodukuje jabloň v pravém koutu kulaté zahrady, pokud je farmář asijský žid, žijící na Slovensku v Ostravě s 5 dětmi? Z toho 6 po smrti a manželkou bez jedné nohy. Počítej s gravitačním zrychlením 9,81 km lomeno PA. Jestli tohle zvládneš, tak si borec. 3. Co máš rád v sexu? Romantiku. Tvoje máma to umí nejlíp. Na ex nebo na sex? Kdyby jsi měl vybrat mezi světovým mírem a protejňákem, jakou příchuť by si zvolil? 3 dny nemeté pod paždí, a nebo příchuť tvojí mámy. Když odpovídáš na otázky, jsi nahej? Ne, ale jsem na ostro. Koukám na tvoje videa a lajkal jsem ti stránku jenom proto, že se mi líbíš. Díky, hodná holka. Jak to děláš, že jsi tak úžasný? Já nevím, dobrá genetika. Byl jsi někdy svědkem gay líbačky? Ne, ale tvůj táto mi vyprávěl, že to bylo super. No tak to pro dnešek možná stačilo. Další otázky můžete posílat na můj účet Ask FM. Tak čau.